Čau všichni, já vás vítám u mého dalšího videa. Moje jméno je Jordy a dnes bych chtěl probrat závažnou aktuální věc. Všichni už z názvu víte, že se jedná o koronavirus. V tomhle videu vám nebudu tvrdit nesmysly, vyvolávat ve vás strach a paniku jako zmanipulované média, ale řeknu vám na to svůj názor plus top 3 konspirační teorie na tohle téma. Ještě než začneme, chtěl bych vás poprosit, abyste mi hodili follow na Instagramu, odkaz budete mít v popisku a nezapomněli mi dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Teď už se jdeme pustit na video TOP 3 konspirační teorie o koronaviru plus můj názor. U člověka vyvolávají některé druhy viru, běžná onemocnění, nachlazení a tak ale i závažnější virózy. V roce 2002 byl nově objevený beta koronavirus, nazvaný SARS-CoV, zjištěn jako původce nemoci SARS. V roce 2012 byl nový objevený druh beta koronaviru, nazvaný MERS-CoV, který způsobuje obdobně závažné onemocnění MERS. Na přelomu roku 2019 a 2020 se objevila epidemie respirační choroby COVID-19 v čínském městě Wuhan a v jeho okolí. Původcem je nový druh beta koronaviru, nazvaný SARS-CoV-2. Teď vám povím, co si o tom všem myslím a jak se na to dívám. První věc většině lidí asi nedochází, ale není možné, aby to všechny světové média takhle v úvozovkách promluvali jen tak. Chtějí v lidech vyvolat strach, paniku, hrůzu a nastolit ve světě chaos. Proč to tak je, zatím nevím, ale myslím si, že se to brzo dozvíme. Další věc, o které vám chci říct, je ta, že koronavirus je tak ohromně infekční, protože obsal jednu mutaci od HIV, která umožňuje uchytit se na lidských buňkách tisíckrát silněji než virus SARS. Co to znamená? Znamená to to, že by to mohl být výsledek šikovné inženýrské laboratorní práce. To bylo něco k tomu, co si o tom viru myslím. A teď přejdeme na top 3 konspirační teorie. Tajemná čínská laboratoř. Koronavirus COVID-19 se přenesl na lidi na tržišti v čínském Vůčanu. Podle zjištění expertů pochází nákaza od netopíru nebo kaloňů. Ve městě se však nachází také vědecké centrum s názvem Vůčanský institut virologie. Na sociálních sítích se záhy po prvních zprávách o nemoci šířili teorie, že vzorky z tohoto institutu buď unikly omylem, nebo je někdo rozšířil záměrně. Ve stylu filmu 12 opic s Brucem Willisem, kde se zápletka točí kolem infekce rozptýlené ekologickými fanatiky. Teorii o čínské biologické zbraní, která se možná vymkla kontrole, podpořili například americký republikánský senátor za stát Arkansas Tom Cotton, nebo vlivný konzervativní moderátor a publicista Rush Limbaugh. Světová zdravotnická organizace nepotvrdila žádné důkazy o existenci natož úniku nějakých virů z Vůčanského institutu virologie. Čínští epidemiologové z Univerzity v Kantnu tvrdí, že se koronavirus rozšířil z netopírů na lidi prostřednictvím luskounu. Americká biologická zbraň Jedna z teorií rovněž připouští, že koronavirus je biologická zbraň, ovšem americká, nikoli v čínská. Britský týdeník do Economist zkoumal názory na čínských sociálních sítích a zjistil, že se na nich sdílí názory, že infekce je součást amerického tajného programu k oslabení Číny a že se jedná o mediální válku. Jejímž cílem je ukázat Čínu jako zaostalou zemi, kde se šíří strašlivé nemoci. V Rusku tento názor sdílí předseda nacionalistické liberálně demokratické strany Vladimír Žirinovský. Ruská vláda ani ruská státní televize se o tom nezmiňují. Zdroje z amerického ministerstva zahraničí podle agentury AFP připisují původ mýtu o zbraní CIA účtům na Twitteru a Facebooku založených v Rusku. Útok na Írán. Vzhledem k napjatým vztahům mezi Íránem a Spojenými státy. Nemůže být překvapením, že velké rozšíření koronaviru v Iránu provází názory o politickém pozadí epidemie. Jeden z vlivných íránských muslimských duchovních, Muhammad Saidi, řekl, že američané zautočili koronavirem na město Kom, které má velký význam v šítském islámu a míří tam mnoho poutníků. Trump chce zničit naši kulturu a naši čest, prohlásil duchovní. Právě kom patří mezi nejvíce zasažená města a úřady vyzvali tamní obyvatele, aby necestovali do jiných oblastí i Iránu. Americký prezident Donald Trump nabídl jménem USA Íránu pomoc při zvládání epidemie. Teherán to však odmítl. Podle Světové zdravotnické organizace je kom zranitelným místem vzhledem k velkému počtu poutníků z celé země a ze zahraničí. Iránské úřady nezavedly karanténu města ani jiných oblastí. Tohle byl konec videa, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě mi dejte like, jestli chcete i další takové videa, dejte mi odber se zvonkem, aby vám nic neuteklo, hoďte mi follow na osobní profil na Instagramu, odkaz budete mít v popisku, ještě než to ukončím, chtěl bych vám jenom říct, lidi nenechte sebou takhle manipulovat, nebuďte z toho tak vystrašení, protože to přesně ty média chcou nebo tohle jsem řekl blbě, nemyslím média jako taková, ale ty lidi, co ty média ovládají, ti vás chcou udržet ve strachu, protože pod tlakem se nejlíp všechno udržuje, tak jak má. Lidi půjdou všichni stejným směrem jako ovce a tak dále. To už je jako čistě můj názor, ale jenom vám chci říct, Nevěřte všemu, co v té televizi vidíte, protože jsou to třeba, asi myslím, ze 70% blbosti. To bude vše k dnešnímu videu, takže se teda mějte, jeste ovoce a umívejte si ruce, pak to bude all right.